Od roku 2009 klesl počet odtažených vozidel v Praze ze zhruba 68 tisíc na loňských necelých 20 tisíc. Vyplývá to ze statistik správy služeb hlavního města Prahy. Nejčastěji jsou odtahována auta parkující na místech pro handicapované a v některých případech i v modré parkovací zóně bez příslušného oprávnění. Městská policie může ze zákona nařídit odtah pouze ve dvou případech, a to v případě, kdy vozidlo tvoří překážku silničního provozu nebo pokud stojí na vyhrazeném parkovacím místě. Z jiného důvodu strážník nařídit odtah nemůže. V případě odtahu je vozidlo převezeno na jedno ze 6 odtahových parkovišť. O jeho přesném umístění se rozhoduje na základě aktuální obsazenosti. V případě, že řidiči mají podezření, že jim bylo vozidlo odtaženo, mohou využít naši aplikaci na webových stránkách, kde si zadají pouze registrační značku a tam jim naskočí adresa parkovacího místa, kam bylo vozidlo odtaženo, nebo popřípadě mohou využít bezplatnou tísňovou linku 156 a tam jim operátor samozřejmě sdělí adresu odtahového parkoviště. Popřípadě se může obrátit na operační středisko správy služeb hlavního města Prahy na čísle 222 027 000. Od 1. března roku 2013 je cena za odvoz auta na odstavné parkoviště stanovena na 1900 korun. Řidič odtaženého vozidla musí dále zaplatit poplatek za parkovné. Ta je podle toho, kolik dnů je auto odstaveno, od 50 korun do 400 korun za den. Když se jedná o tzv. Technický úkon, tak je částka stanovena na 1300 korun. To znamená, že auto je pouze přesunuto a následně vráceno zpátky. Dělá se to tak například u blokového čištění. Podobné ceny za odtah má většina krajských měst. Méně však zaplatíte například v Plzni nebo Ústí nad Labem. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.